Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané H2 v prvním cvičení, kde jsou další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Takže nejdříve tohle cvičení, kde si procvičíme skládání slov, ale po slabikách. Pořádně poslouchejte kolegu a slovo, které vám řekne, mi nadiktujete po slabikách. Já si to budu po vás opakovat. Tak jdeme na to. Ropucha ro, pu, cha. Další. Chobot. Cho, bot. Sochaři. So, cha, ři dech wi dech chalupa ch lu pa dicha di ch khata ch ta. Tak tohle by vám šlo. Tak přejdeme na další interaktivní cvičení, kde budeme skládat. Nyní si, prosím vás, řekněte, co je na obrázku. Klidně si pomožte slabikami, ale mě diktujte slovo po písmenech. Poslouchám, budu to vždycky po vás opakovat. R i B. š, h, u, d, i. Další obrázek. Je už jste zapomněli, co to je? Bubák. B. U. B. A. K. Tady je na strání. Ano. H. A. T. A. A ještě. Ten slon má a po písmenech. H. O. B, O, T. Aha, pozor. Aha. a kde to je? Tady. B, a teďka dobře říkáte O, -u. to jsou dvě písmena, D, A. Jak se jmenuje ta žába? Mm -hmm. Ropucha. R O P U H A Basá. B A Kde mám S? S A M O, H, A. Pane, to je písmenek. Jak se jmenuje tenhle ptáček? Chocholouš. CH, H, O, H, O, L, O, Š. Výborně. A je tady ještě něco, není chocholouš, je opravdu náročné slovo a když jsme ho zvládli, tak si zasloužíme Agátinu pochvalu. No ale to není všechno, ještě je tam nějaké interaktivní cvičení a to bude v následujícím videu.